tento týden se dočkáme výsledků od velkých finančních domů. Například zítra bude reportovat JP Morgan, ve středu pak Goldman Sachs, dalším budou Citigroup a tak dále. Budou podle vás tyto a další finanční instituce americké patřit mezi vítěze anebo poražené té začínající výsledkové sezony? Spíše se předpokládá, že zisky porostou a mezi těmi akciemi bankovními je docela zajímavé, že černým koněm může být spatřována banka Wells Fargo, a to z toho důvodu, že vlastně ona prošla tou finanční krizí za mnohem méně dramatických okolností než její konkurence. Takže ne až tak ty velké známé tituly jako třeba JP Morgan, spíše Wells Fargo je v tuto chvíli taková zajímavější a atraktivnější. Obecně, které sektory podle vás budou těmi příjemnými pozitivními zprávami nebo přinesou ty pozitivní zprávy v této výsledkové sezóně? A to ať už kvůli tomu, jak se jim dařilo ve čtvrtém čtvrtletí loňského roku, a nebo pro to, co nabídnou ve výhledu na rok tento, a které naopak budou asi ty poražené nebo patřit mezi ty, které zarmoutí trhy? Asi zejména z pohledu výhledů na tento rok budou zajímavé, nebo by mohly být zajímavé sektory, které těží z toho očekávaného oživení, a to můžou být třeba energetiky. Stále populární jistě budou technologie a možná i farmaceutický průmysl. Z tohohle hlediska může být zajímavý. Nějaký konkrétní titul v tuto chvíli nedokážu nabídnout asi. To znamená, nemáte žádného tajného koně nebo černého koně miláčka na tento rok, kterému prostě věříte a kterému trh buď nevěří, nebo se obecně zatím o něm příliš nemluví? Tak v tom zámoří, konkrétně ze sektoru těch energetik, tak v tuhletu chvíli vlastně naše společnost doporučuje Southern Company, což je vlastně holding tuším tří energetických společností, a souvisí to mimo jiné s tím, že tento typ společností vlastně by si měl uchovat a možná zlepšit dividendovou politiku a měl by těžit z toho oživení ekonomiky v Americe. Sečteno a podtrženo, čekáte, že startující výsledková sezóna přispěje k dalšímu růstu amerických akcí? Já připomenu, že za loňský rok některé indexy rostly o 30 a více procent. To znamená, je tam prostor k dalšímu růstu, a nebo spíše dojde k jisté korekci v tomto roce i kvůli tomu, co se teď dozvíme? Asi bych si dovolil to formulovat trošičku jinak. On ten růst akcí a pohled na akciový trh hodně souvisí s taperingem, se způsobem, jakým bude centrální banka tlumit podporu ekonomice. Takže spíš by ta formulace mohla být taková, že pokud nedojde k nějakému hroznému překvapení ve výsledkové sezóně, pak není důvod, aby akcie klesaly. Pokud naopak se stane něco překvapivého, pak by to mohl být jeden moment k očekávané korekci, která by tento rok měla přijít, a počítá se kolem 10%.